Dámy a pánové, je mi potěšením, že naším dalším hostem je světová modelka Michaela Kociánová. Děkuju moc krát za krásný dárek. Nie, za čo? Fotografie mistru. Tam jste taky? Nie, som tam, je to taká história fotografie. História fotografie. Chcela som mať do mňa zdarček totiž to, bola som v Paríži. No to ste hodná. Lukáš nepřines nic. No. Chcela som pôvodne makaróny, ale nestihla som to. Makaróny ste mne chtěla přinést? Z Francúzska. Poznáte? Jako jídlo? No. To je tohle lepší. No. Tak to jsem ráda. No. Ale tak já jsem rád, že jste byla tak hodná, přijela jste sem. A taky proto, že já už jsem dlouho nemluvil s modelkou takové kategorie, jako jste vy. A trošku mě to chybí. A pořád to připomínám, že bych tady rád měl takové modelky. A oni mají vždycky plno výmluv, proč to nejde. Na druhou stranu, vy jste měla takový raketový start, ne? Mala z začiatku, aj keď som moc nemohla cestovať, lebo mamina a chcela, aby som dokončila školu, čo som aj urobila. Takže zo začiatku to bolo tak, že som cestovala iba cez prázdniny, keď ma škola uvoľnila. A jakú školu ste dělala? Hotelovú akadémiu. Hotelovú. No a tak, až ste ji dokončila, tak ste mohla svobodne jak si sa venovať tým. Tak som začala naplno. To bolo také komplikované, potom ja som posledné dva roky mala individuálny študijný plán a ak niekto študoval hotelovú akadémiu, vie, že tam je prax, ktorú musia tí študenti odrobiť, čo sú skoro 2 mesiace v roku. Takže to bolo strašne ťažké to vykryť tie dni, aby som ich mala. No a tak dneska asi o tom uplatnení v hotelníctví neuvažujete, ne? Asi nie, ale aj keď som tak... Bavilo by vás to? Určite áno, ja by som strašne rada manažovala nejaký pekný butikový hotel. No, manažovala. To chápu. Ale začala som od toho základu. Jo, čiže... že znáte ten obor, ako tú profesiu? Nie, robila som čašničku, čo sme museli robiť. Aha. Boli sme aj v kuchyni, mali sme hodiny varenia, kde mi pán profesor v 4. ročníku povedal, že mi to aj celkom ide, že iba tak blbo vyzerám. Jo. Takže on vám řekl, že jako... Jméno mu darujem, on určitě bude vědět. Jo, ale že profesně jste šikovná, akorát, že blbě vypadáte. Na servírku jste se mu nezdála dostatečně asi. No na kuchárku. Jo, na kuchařku. Mm-hmm. No to už vůbec ne. Tam jsou... jsme museli nosit také ty, a oni se volali tuším pepitové nohavice, také ty karované. Karované, s takými úplně antisexuálnými velkými topankami, tými zdravotnickými. No to je proto, aby v té kuchyni byl klid, no. Asi ano, no. Jde o jídlo, rozumíte, tak jako jsme nedostávali Bůh ví co potom. Ale... No a teď mě řekněte třeba, jak to je, kde je ten moment, je tam nějaký zlomový moment, že najednou se to zlomí a dostanete se do té první ligy? Je, a musíte ho vtedy být dostatočně šikovný na to, aby se ten zlomový bod uchopil a to děvča to pochopilo, lebo my začínáme cestovat strašně skoro. Mm-hmm. A u mě, keď se to stalo, já jsem nevěděla, o čo jde. Co to bylo? No bylo to to, že jsem začala... Bolo to také vtipné trotičku, lebo ja som odletela do New Yorku, tam som urobila Calvin Klein veľkú prehliadku. A potom... Pardon, když říkáte, tam som udiala Calvin Klein, to znamená, chodila ste v modelech s dalšíma modelkama. A keď dievčatá zabukujú jedny z týchto dobrých prehliadok, tak taký ten štart toho, že teoreticky oni každý rok sú prehliadky a tie začínajú v New Yorku, potom je to v Londýne, v Miláne a v Paríži. Uh-huh. No a keď dievčatá začne dobre pracovať v New Yorku, tak potom tým pádom pracuje aj ďalej dobre. No a ja som letela do Milána, tam som tiež urobila celkom dobre a potom sme ráno leteli strašne skorým letom. To bol let, ktorý bol plný modeliek skoro, lebo sme všetky odchádzali do Paríža. A sme vzlietli a zrazu nám niečo vybuchlo. Proste v letadle? V letadle, museli sme núdzovo pristať. Ježiš, tak to ja už bych tady nebyl ako host. No a ja som vtedy povedala, s pláčom som sa vrátila naspäť, zavolala som svojmu driverovi, šoferovi a povedala som, nech ma zoberie naspäť, že nejdem už do Paríža a že nech mi zabukujú vlak a že si berem vlak naspäť na Slovensko.
Tak ma nechali vydýchať celý deň a o tom večer mi teda povedali, že pri mojej práci teda lietať budem musieť a že teda si mám zobrať to lietadlo. A dobre, že som si ho zobrala, pretože to bol môj štart kariéry v Paríži. Jo, to bolo to dôležité. A v tý Paříži, když to byl ten start, tak jako se vám povedla přehlídka nebo co? Já totiž nevím, co tam je ten moment, že řeknu, tato udělám. Dostat tu prehliadku, aby to dievča tu prehliadku chodilo, nie je jednoduché. Musí prejsť castingami, no. Musí sa páčiť stylistovi, musí sa páčiť dizajnérovi, čiže ja som tedy zabukovala Dior, Chanel, všetky tie veľké prehliadky, ktoré sa konajú v Paríži. A vlastne od toho sa odvíjajú potom editoriály, to sú tie fotky, ktoré vidíte ano. V časopisoch. A potom a ty obaly, to je vrchol už úplně, že? No, ale mě zajímá to, že oni řeknou, dobře, tak ty tady budeš chodit v modelech Diora, nebo já nevím co. A teďko vy jdete a teďko na tom záleží, jak jdete teda? No záleží, lebo například nikdy jsem nechodila prehliadku Balenciaga, protože oni mají radí modelky, které chodí jako také roboty. Nevím, či jste si někdy všimli, že všetci hovoria, že je, ty vůbec nevedia chodit, no. Lebo oni chcú od nich, aby chodili jako chlapi. A některé ženy to nevedia, například jako já. Oni chtějí, aby chodili jako chlapi, a no. Proč si nevezmou chlapi teda? Lebo to musí předvádzat ženy, ale každý no, dizajn... No nemusí, ale je to lepší, no. No, lepší se no. Na to pozera, že? No líp. Ale abyste teda chodila jak, jako? Nebo chodíte? No mě celkom hovorí, že chodím dobré. No ale můžete mi udělat ukázku? Takovou kraťoučkou, jenom takhle jako... A vy mi potom urobíte těž? Taky. Tak já vás to naučím, dobře? No tak dobře. Tak pojďme na to. Tak jdeme na to. No, ale... No. Ale tu se docela šmíká. Já se jenom bojím, že já už tu kariéru neudělám, ale... Můžu se to naučit zbytečně, to jsem udělal moc krát. Ale to není pravda, protože dnes, teraz jdu do mody také modelky, které jsou starší, že mají 40... No, já si nemám 40. No, tak to je ideální, tak pojďte, jdeme se učit. No. Takže... Musíte být vystretý. Hlava hore, ruky za chrbát. To mám i běžně ve dne. Ano, a tak. Vyšlo mu to? Tak ale vy se na mě nedíváte. Tak pojďte, tak pojďte. No, se musíte dívat, já chodím jak hlavu hore, no, někde se do toho. No. Já chodím jak to. Udělejte mi to ještě jednou. No já málo vrtěl zadkem teď. No tak to zkuste ještě. Tak to zlepším, no. Mě teda bolej kyčle z toho trochu, ale... Ty ruky má. No a co ruce? Trošku víc prý těle. No já chodím trošku na ty, jak jste říkala, na ty Italii, co chtějí, aby chodili jako chlapi. No ale chlapi chodí potom tak, ne? Takhle, jo. Takhle jde chlap. Takhle jde chlap celoživotní přehlídky. U chlapa se to neliší, jestli jde z přehlídky nebo z nákupu v podstatě. No ne, ale čili ten krok je důležitý. Je dost důležitý, ano. Jo, a držení těla a tak. A oni vám pak řeknou, že jste dobře šla? Nebo vám začnou říkat, co máte zlepšit? No, oni, my máme před prehliadkou vždycky taký rehearsal, kde všetky dievčatá, ktoré sú polonamelované, poloučesané, no. Ideme a kráčame, takže si to nacvičíme a potom ideme na ostrov. A potom už tí dizajneri, ktorí, keď tie dievčatá robia, alebo zväčša, keď zabukuje to dievča jeden dobrý dizajner, tak už aj ten druhý ju chce, viete, ak sa jo, jo, ono začne no. Platiť, že je dobrá, tak no. Oni začnou třeštiť. A pre je jako zvláštní taký podstat, když na konci ona jde s tím návrhářem třeba. No, to sú zväčša tie múzy také. Múzy? No. Jak múzy? No také tie, ktoré, na základe ktorých tí dizajneri vytvorili tú kolekciu zväčša. A to je ta, co s ní jde za ruku třeba? No, ano. A šla ste takhle za ruku s ním? Ešte som nešla. A co dělají blbci jako? Tiež sa to pýtam. Mě napadlo, já len nerad vstupujem, ale chcem povedať taký kratučky s tou múzou. Ako sa Beethoven vracal v noci nočnými ulicami, taký bezradný a bola tam taká krásavica pri nejakej plynovej lampe. Mladý kavalier, nechcete, budem vašou múzou. A keď sa na ňu pozeral, ako vyzerá, tak sa iba tak zasmial, že... Myslím se, co ty chlapi okolo, ty návrháři a tohleto?
No, tak návrhári jsou zväčša z 80% homosexuáli. Ano, ano. No, takže... Takže je tam jako klid, jo? No, velký. To vy byste mal problém. Prosím? Aj ty jsou vlastně kamarádky. No. Ano. No, čili 80% jsou homosexuálové, tak oni jsou na to disponovaní a nadaní. No a těch 20%? No to nic večer. To jsou ty tam vyjou okolo někde, ne? No, tak... To my jsme takový fanoušci, jako. Já i fanoušikovia. Ano, já musím povedat, že keď jsme robili tu prehliadku, tak oni tak docela s tými lidmi cestují, tak chodí a pozerají se. No, a není to divný, že kdykoliv se podíváte, on se pozerá? Čo mám s ním robiť? Čo mám s takými ľuďmi robiť? Tak predsa, my sme modelky a ľudia sa prišli na nás pozrieť, nie? Na tú prehliadku. Ne, to, tak ja sa neviem predstaviť, že jo. A na vás sa tiež chodia pozerať ľudia, nie? Jo, ale z druhého dôvodu úplne. Úplne sme opačný, jo. No, ale ten ne, ale že to môže byť na jednu stranu otravný, no na druhou stranu taky vás občas niekto zaujme, ne? Či tak podíváte? Tak určite. Že jo? Vás nie? Vlastne vás už nemôže, že? A to jste letěla až sem, tohle mi říct. A dokonce až z Paríža. Šišmarja, vás už nemůže, no. A paní manželka krásná žena. Se holčičko hodně pletete. Ano. No, to je jedno, to nenecháme stranou, to si už tak může... No, ale že tam samozřejmě taky je příležitost se potkat s někým. To se vám líbí, je vám sympatický? Ne? Určitě ano, tak těch lidí je tam veľa. A... Ale já zvětšo musím se přiznat, že já dopracujem a idem domov, lebo já si to tak dělím. To je moja práce a to je moja súkromie. A domů znamená co? Kam? Domov je doma v Trenčine, ale žijem v New Yorku už 4 roky. Takže tam je taký prechodný domov a veľmi rada sa tam už poslednú dobu vraciam. Strašne veľa cestujem, hlavne poslednú dobu. A bola by som rada, keby som tam zotrvala aspoň týždeň už. Vy, jako týden? No, to tak často cestuje? Môžem vám povedať môj posledný mesačný. No. Tak bola som, letela som do Istanbulu z New Yorku. Nie, letela som z Madridu do New Yorku, z New Yorku do LA, z LA naspäť do New Yorku. Z New Yorku do Istanbulu, z Istanbulu do Maroka. Z Maroka som letela do Mnichova a z Mnichova som letela... To je jasné. To nie. No tak... Byste mohla na vedlejší úvazek dělat ještě letušku. No to určitě ano. Že jo, teda ale byla jsem teraz na Kokových ostrovoch. Na Víte, Kokových ostrovoch? Jo, na Kukových, aha. No. Kukových. Já jsem slyšel na Kokotových ostrovoch. Jsem úplně znejistěl. Jsi říkal, že vůbec neznám svět, že? Ale... No ale tak jak dlouho se to dá takhle vydržet, takhle lítat? No, už to robím 7 rokov, takže uvidíme, ako dlho ma to bude bavit a ako dlho bude mať ešte prácu, lebo to vlastně nezáleží na mě. No zväčša nie, protože... To vypadá, že tam hoří asi, ne? Jak rozmýšlám, tak rozmýšlám. Nevíte, která je Daniela Peštová. No ale pak je ještě jeden problém, a co váš soukromý život? Když budete takhle pořád lítat, tak ten život prolítáte. No, vy musíte těž něco obetovat pro vašu prácu. Tak já musím obetovat možná soukromý život. Jo. No. A to jste ochotná obetovat? Asi bude muset, ale to nie je až také zlé, tak vždycky se všetko dá urobiť, keď se chce, že? Takže keď by tam bol někdo, komu by som za to stála, tak dokáže možná létat so mnou. Jo, takhle, že by lítal taky. No. Alebo, no, ano. Pro vás by mohl být ideální pilot. No, to je to. S nějakým právě, že to. Takhle, kapitán, ne ten čudla vedle, jo, kapitán.
To by šlo, že jo. A vy byste dokonce mohla vymyslet, aby měl trošku lepší uniformu nebo něco, že by on převzal... Já bych ho do toho dostajlovala už. Vy byste ho dostajlovala, on by za s váma lítal opatrně a řekl by, kočičko, to uvidíš, jak já přistanu dneska. Že byste vlastně si mohli prožít to svoje i během těch letů a vlastně byste mohli být pořád spolu. No, to ano. No a teďko tady odsud poletíte kam? Teraz odtiaľ to letím pondelok naspäť do New Yorku. A potom letím na Miami, potom do LA, potom naspäť a letím do Mnichova a potom už sú Vianoce. Ja sem utahanej i z toho vašeho letovýho řádu. Michaela Kociánová.